touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. 22, 22 mediumka. Že samozřejmě Legendary Tank. Za nějakých 17,5 tisíce goldů. 22,5 tisíce goldů, my bad. 22,5 tisíce goldů. Legendárka attachment, tady pětinásobky, nějaký další srandy. Zase ptáte se mě, jestli se vyplatí, jestli to je dobrý tank. V tomhle videu se na ten story teda nějakým způsobem podíváme. Zahrám si nějaký bitvy, pokusím se vám nějak vysvětlit jako to, jak se ten stroj hraje. Dopředu říkám, nejsem dobrý 22kař, nemám s tou 22kou nahráno tolik, nemám s ní dobrý staty. Není to tank, který by mi nějak extra seděl, ale pokusím se, máte, nebo 22 je proslulá tím, že máte jakoby trup do Včka, to znamená s tímhle tím strojem se dá perfektně reverse side scrapovat, to znamená nalepíte se prdelí takhle za nějaký roh a uhlujete. S tím, že má to asi nejhorší gun handling ze všech 40 ruských medek, DPMko je lepší než u 907, jako je to dobrý tank, ale je mechanicky celkem těžký. Nikdy jsem nějak moc nebyl dobrý 22kař, jak jsem říkal. Tak. Nevím, tohle asi není moc dobrá ani pozička na ten reverse side scrap, protože tady je takový ten výřez na té skále, bylo by mi vidět. No, takže budu hrát klasicky normálně. Samozřejmě chcete se vždycky snažit hrát v Haldownu. Tureta je silná. Máte silný ruský héčka, takže je cool to využívat. Nepodceňovat héčka, nepodceňovat silný héčka na strojích. No. Teď musím ujet, protože prostě jsem tu dostal přejezd, že jo, kompletně v těch kejvkách. No to nevím, jestli ujedu. Naše Ekilčo absolutně neřeší, že tady máme tanky nahoře. Vůbec neřeší. No. Rotnu dolů. Nějak něco udělat z větší vzdálenosti nebo něco takového. Ty heaviny by to chtěl rozjet. Tank pohyblivost je maximálka 55. Jako, není to úplně pomalý, ale je to takový plečkový, ne úplně, nevím. Já jsem, pak jsem skeptický ohledně 22ky. Není to takový klasický typický metko. Armorově se to hraje spíš jako heavyna. Tady můžu zkusit ukázat ten reverse dokonce. No, tak tady byl ten reverse hezky vidět proti tomu killu. Ty boky fakt bouncujou hodně. Tak, teďka v podstatě nemáš šanci mě probít. Nebo trefit dokonce. Tak, kilo tady. No. Tak, to by bylo. Ne, co takhle báze třeba? Chce někdo kepnout Cčko? To by bylo fajn. Armor 22, 121 teda. Armor 121, bohužel. Čus Marceli. Tunec potom. Hele, ne, asi nevím. Měli bychom dát? Nebo? Protože teď hraju víc chaty na streamu, tak neznamená jako, že budu hrát chaty se všema, jenom tak prostě. To musí chápat chat. No, tam se tady nějaký hečka, ty kaďboudy. Tak. Dá třeba ještě hečku do toho grilla, třeba nebude mít vložku, nemá vložku.
A naši ho misujou, takže já jsem si actually stihl dát celkem dobrou bitvu, nakonec. No, prostě když potkáte tanky bez vložky, to je vždycky krása. A nebyla to jako nějak úplně dobrá ukázka tý 20, ale byl tam vidět ten reverse v tom městě, v tom engagementu proti těm heavenám. Takže 3-2. Na to, že je 22 kolektor, tak nevydělává moc kreditu. Bacha na to. Jsou kolektory, který vydělávají. A jsou kolektory, který nevydělávají. A 22 bohužel jeden z těch, který nemá úplně vysoký koeficient. Tak. Tohle je celkem dobrá mapa, dá se tam u těch vagónů nahoře sidescrapovat. Mají TVPčko Sheridana. A celkem otravný lineup. A hlavně zahraju ten druhý nájezd. Jde o to, že z tohohle nájezdu máte lepší úhel na rány do boku, na enemáky, který jedou potom nájezdu vzadu. Bohužel to TVPčko je hrozně rychlý. I tak tady můžu opatrně píknout. O, nebudu tady píkovat radši, on mě prostě vyjede. Vygluju, vbouncoval dvě. Vbouncoval dvě, to je dobrý. Mohl se být o 12 lehčí a nejsem. Tak, hnedka další ranou Hčko. Už mi zajel. No není čas ztrácet čas, to TVPčko nabije, musíme ho nějak začít řešit. Hezky. Tak to by bylo... Tohle Sherry. Vložkař. No a jako tady jsem v perfektní pozici, že tady mi vidí jenom věž. Ale nemá moc šanci mě probít. Tak, farmička, možná s tím ještě jednu. Pak budu muset odjet za tím zbytkem toho týmu. Ještě jednu do toho Sheridana možná? Tak. Vader mi přijel naproti, tamhle jsou heaviny dokonce. Ty heaviny jsou full HP. A Badger je hečkovatelný. Na prdílku. Dobrý bounce od toho Joha dvouranýho. Další bounce od dvouranýho Joha na uhlovaný prdel. Nauhlovaný prdel, nauhlovaný zadek, nauhlovaný bok. Nevím, co jsem chtěl říct, z Henry. Dravíčko. Potřeboval bych, aby byl někdo první, já jsem na ránu. To hloupě nechal sfarmit to Badgera, no. Ale prostě to se, já jsem to prodal, tady bylo ještě 4 HPček v týře. Já jsem to prostě trounul. Špatný play, bohužel. Takhle rozhodně ne, jako někam najet a... Jako jo, obouncoval mě ten Joch, měl jsem být mrtvý už dávno, ale... Bohužel jsem ztratil moc HPek. No, co se dá dělat? Bohužel nic. Dáme ještě jednu po týhletý. Dáme určitě ještě jednu, protože nejsem zatím spokojený s kvalitou bitev. Tady to nebylo ani 3k damage prostě, bohužel. Tak. Ani nebudem koukat na ty čísla, to bylo bohužel velký špatný. Rovnou se pustíme do další. Foch, Stara, 268, TPčko, proč je to PVPčko? No, to není ten line-up úplně. To není ten line-up úplně. Tam jde o to, že 22 celkem proslulá tím, že bouchá a u těch tanků, co mě můžou amareknout, je to celkem dost, plus TVPčko, že jo, který 22 celkem dobře counteruje, když se
vyglujete, uhlujete, TVPčku může odcinkat. Bohužel na něj nevidím. Tady pěkná textura, by the way. No, stára vystřelila. Dobrý. Dobrý. Stára minus. Tak. Jako ten týpek s ním, protože ten to měl ale strašně špatný teďka. Máme tady toho Mouse. Ten Mouse by mohl hrát trošku víc agro. Prostě tam najet a uhlovat, má Mouse. To se má Mouse hrát, někam najedete, uhlujete a upoutáváte pozornost mezi tím, co zbytek vašeho týmu farmí. Nic, uhrajem si tady TPčko. Z 29 se úžasně broluje, to znamená, když takhle nějak na close fightíte nějaký heaveny, TPčko se mě tady vůbec nevšímá. A kdyby se mě teoreticky všímalo, tak já se mu můžu nalepit na bok. Díky tomu, že jsem nízký a mám dobrou věž, tak on by měl hrozný problém mě probít. Tak a teda hra je rozhodnutá. A Maus ještě úplně zablokuje to 113. Už ještě ránu prosím aspoň? Jo, tak Sheridan to vyřešil po svém. No, jak aspoň 3000. Myslím si, že tam jsou. To byla tak 4K. Ta minulá hra. Podíváme se. No, 3-4. Ta minulá hra. Ta minulá hra byla 4, no. Ty, tak to je ale hrozno. No, tak to je ale. Tak to je mega škoda, že jsem to prodal. Protože pokud jsem měl 4, tak aspoň třeba 15-2 bych možná ještě sfarmil. No, škoda. Nedá se nic dělat. 22, jako tank to je dobrý, tank se vyplatí za těch 22,5 tisíce goldů, je tam spoustu věcí k tomu. Myslím, že jde koupit i separátně bez těch věcí kolem za 20k, tam by jsem, asi určitě se vyplatí si připlatit těch 2,5 tisíce goldů na ten kompletní bundle. Pokud máte rádi metka, nebo pokud nějak chcete prostě hrát 22 a naučit se s ní, tak pokud se s ním člověk naučí, tak je to jako fakt dobrý stroj. A můžu asi za mě doporučit. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.